Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hynek Vlas. Pan Hynek Vlas pracoval řadu let, jak se to jmenovalo, útvar pro odhalování organizovaného zločinu. Přesně tak. Pak ale odešel a dneska se věnuje speciální poradenské činnosti, která souvisí asi s ochranou před organizovaným zločinem. Dá se to tak říct. No, vy jste tam byl řadu let, že jo? No. Mimo jiné, vy jste vlastně odcházel tehdy s kolegou Kubicem, když jste byli rozprášeni. To bylo krátce po Kubiceho zprávě, dá se říct. Asi rok a půl potom. A Kubiceho zpráva je teda pro mě do dneška velmi divná věc. Pro mě taky. Pro vás taky. A co to prostě bylo? Tak jednak tam byl ten problém, obsah té zprávy, který byl tajný, pak jsme se to všichni nedozvěděli teda. Což ale tomu nejde zabránit, když ty, co to mají tajit, to neumějí tajit. No a na druhou stranu, pak se všichni zaobírali tím, že jsou v tom nějaký teze, které jsou teze, co se říká v podsvětí, nebo co. Tak jak byste to definoval vy? Tak my jsme tam šli vlastně ze tří takových důvodů, podle našeho mínění závažných. A ty tři důvody vlastně se tam popisovaly v tom tajným uzavřeným jednání. Před teda tomu samozřejmě předcházela nějaká diskuze s ministerstvem vnitra, s policejním prezidentem, tam to nějak nedopadalo. Takže ředitel Kubice se tenkrát naštval a říká, nemáme kam jít, jdeme do parlamentu. Aha. Takže jsme sepsali jakousi zprávu a přednesli tam zhruba ve čtyřhodinovém tajném jednání poslancům vlastně to, co nás trápí. Takže ten... A co bylo to, co vás trápilo, to je ten obsah? Jo, ten obsah vlastně to se nikdy moc neřešilo, to bylo takový... To nikdo nikdy nepustil, ani ty poslanci, ani my, protože nám se to nechtělo a těm poslancům logicky taky ne. Tam se trošku jako pralo špinavý prádlo. Dlouhý stůl, jedna strana toho stolu křičela na ten druhý, že by bylo potřeba je zavřít. Ta druhá strana křičela na ty první, co si to dovolujete zavřít, musíme ty, co přišli. Jo, takže tam se dohadovali ty dvě party, kterou zavře. Jako. No, ale ta druhá říkala, že by bylo potřeba zavřít nás ještě ke všemu. A teď se tam probírali další jako důvody, proč jsme vlastně přišli a ty důvody vlastně byly tři. A jeden z těch důvodů hlavních byl ten, že se nám zdálo a později potvrdilo, že někteří z našich detektivů měli skončit obvinění z nějakých vykonstruovaných blbostí, jakože falšují cestáky a zvláštní finanční prostředky a podvádě a nevím co všechno. A houslo to v těch médiích a vyjadřoval se k tomu, kde kdo, ministr vnitra, policejní prezident. Byl to nesmysl, takže to byl první důvod. Druhý důvod byl ten, že to vyšetřování vraždy podnikatele Mrázka, kvůli kterému byl ten humbuk taky největší, velmi drhlo, protože s náma naprosto nikdo nespolupracoval. Státní správa, ostatní policejní útvary vůbec, prostě součinnost nula. A třetí důvod byl ten, že jsme vlastně při domovních prohlídkách nacházeli u těch různých mafiánů, ale později i vysokých státních úředníků, různý kompromitující materiály, dezinformace, který jsme zmínili v té Kubice zprávě a mimo jiné jsme upozornili ty pány poslance, dejte si pozor, to podsvětí na vás sbírá tyhle ty informace a kšeftuje s tím a dělá s tím psí kusy. Jo, vydírá se s tím a prodává. Aha. No, ale k tomu se nedalo nikdy pořádný vysvětlení k té Kubiceho zprávě. No, to na to nikdo neptal, jako by jsme vylezli z poslanecký sněmovny, pustili jsme si v autě rádio a první, co se hrálo, tak bylo, že Kubice obvinil parouka z pedofilie a podobné blbosti. Jako. Ono ještě to bylo o to horší, že to bylo chvíli před volbama, že jo? Takže to vypadalo, že to je jak nějaký koncept, který jste jako vy připravili. Přesně tak, tak to asi mohlo tak zdát se, no ale my jsme si ten termín nevybrali. To prostě bylo jen bohužel. Ale na druhou stranu, vy jste patřil k těm, co vyšetřovali tu vraždu, k Kmotra Mrázka, že jo? On teďko jde film do kin, o Kmotrovi Mrázkovi, jste tam prý dělali poradce, jo? Přemluvili mě, dělal, ano. Jo. Ale prosím vás, tak na to se jako nepřijde zřejmě, kdo ho zastřelil.
Asi ne, třeba asi časem ne. Jo, ale už je to dlouhá doba, takže ta šance samozřejmě klesá. Já jsem jenom čet, že teda to byl perfektní střelec každopádně. Určitě byl. No a tu vzdálenost to trefil pěkně, no. Myslím si, že... Pak se dočkal aspoň tady ocenění, teda. Jestli si vzpomínám dobře, tak znalec řekl, že to mohlo být o půl centimetru přesnější. Že to by bylo jako super trefa. To by bylo úplně teda jako dokonalý, no. No a dobře, a vy jste tu kauzu, vy jste na tom pracoval, na té kauze toho Mrázka, to byla jaksi ohromná věc, vyšly tři knížky vlastně, které s tím souvisejí, takže člověk si o tom a přečíst něco. A výsledek z toho a dedukce z toho a řekl bych jaksi nějaký rezumé nula. Může se tak zdát, tak ono samozřejmě můžete prezentovat jenom to, co bezpečně víte, co můžete dokázat. Jo, máte důkazy. Ty policisti, kteří to dělali, nebo kteří to třeba dělají ještě dneska, tak určitě o tom vědí daleko víc, ale těžko můžete mluvit o něčem, co... Nemůžete prokázat. Přesně tak. Jedna věc je vědět a druhá dokázat. No, no ale tak na druhou stranu, od té doby, jak dlouho vy už tam nejste? 7 let? 5 let? Bude to 6. 6 let. No, tady byl oblíbený zvyk, že se pořád měnily ty policejní struktury tak, aby vždycky ty, co už někam postoupili v tom vyšetřování, tak odešli a ty noví začali znovu a už se v tom nikdy nemohli zorientovat. Nebo tak to působilo na mě? No, dost často možná tomu tak bylo, no. Podle mě ještě velký neštěstí bylo taky to, že se tady leta letoucí vyšetřovala zvlášť hospodářská trestná činnost a zvlášť ta násilná. Každý to dělal jiný tým policistů. A ona takže často byla spojená, že jo? A nás tak nějak drželi dlouhou dobu vlastně jako vůbec se té hospodářské činnosti trestní nevšímejte, vůbec se do toho jako nestrkejte. To dělají tam, ty tam pánové, tam ty. A vy dělejte jenom... A vy si dělejte tu ty vraždičky, no. Aha. Ale jako těžko uděláte ty vraždičky, když nemáte ty motivy, které jsou tam, že jo? Které jsou v tom hospodářském. Tam jedna z nejdůležitějších čar, která tam je ta, ten přesah do té politiky, že jo? Ta mafie, pokud si mezi sebou něco vyřizuje, tak to je jedna kapitola. Když si to vyřizuje jaksi prostřednictvím peněz daňových poplatníků a kradení a těch majetků, tak to je to klíčový svým způsobem. To je a tam bych právě čekal, že ten stát trošku přitlačí na pilu a řekne, a tam už ne, že jo? Jako. No. No. No ale tak co podle vás je potřeba udělat, aby ten stát přitlačil na pilu teda? No, to je dobrá otázka. Jo. To nevím, tak museli by tam asi sedět statečnější politici, no. No ale vy jste sám říkal, že jste zjišťovali, že vás chtějí vyhodit kvůli nějakým cestákům nebo co? Čili, jestli tomu dobře rozumím, když budete šťourat nevhodně, bude hrozit, že půjdete. No, si myslím, že jo. Jo. Tak vždycky tak fungovalo, tak v tom filmu to bude vidět, prostě jasně. Ty policisti, kteří leta dělali Mrázkovu hospodářskou trestnou činnost a nejenom jeho, tak ty si zažívali svoje samozřejmě. A jako ty to neměli lehký. A zažívali svoje znamená co? No, to se vám začnou hejbat skříně v kanceláři pomalu. Jo. Tak kontrola střídá kontrolu, kontrolují vám ty cestáky, kontrolují vám, jestli máte očíslované stránky, kontrolují vám. A oni vám chtějí dát nebo abyste nevyšetřoval teda nebo co? No, víceméně, no. Víceméně. Třeba taky, no. Může to tak vypadat. Takže byste měl sedět v tom kanclu a říkat, já radši nic vyšetřovat nebudu, nebo? No, víceméně, to je taky možnost, berete tu výplatu pořád stejně, takže ať děláte nebo neděláte, tak v podstatě je to fuk. Tak je to jedno. Na finále je to jedno. Možná i dobrý někoho zastřelit, ne jen tak, jako aby se člověk zabavil. Jestli to schválně někdo vyšetří. Franta byl stará škola, to byl chlap ještě před listopadový Jeryby, to byl to bývalý vexlák, který tady nahrazoval nějakou nefunkčnost státu, to znamená, kšeftovali se vším, co tady nebylo a co jsme potřebovali. Ano, džíny. Dneska se takovýhle funkci říká lobista, který tady taky nahrazuje něco, co ten stát neumí ošetřit. Podle mýho názoru ty lobisti jsou tady v tom smyslu, jak se o nich píše, mluví. Proto, aby v podstatě doplňovali to financování politiky a politických stran. Protože to není nijak nikde moc jako upravený. Že? A ta politická strana je obrovská firma, která má spoustu zaměstnanců, budov, aut a to stojí strašných peněz. A on vlastně zprostředkovává ten styk s tím světem peněz. V podstatě tak. No. Akorát, že ještě přitom si stačí asi podle mého názoru větší část těch peněz odklonit někam pryč. No. Vlastně, že... Odklonit je ten výraz. No, říká se to. Čím to je, že všichni tak mlčí? No, protože jim to vyhovuje. Protože... No, ale já myslím, že svoji roli hraje to, že jsou tam tak dlouho.
No jistě. Že kdyby tam přišli, čím větší proměna nových lidí, tím větší šance na to, že by se tak to narušilo. Ono se to čas od času promění, že jo? Tak ta Mrázkova garnitura taky skončila, protože se mezi sebou víceméně vystříleli a kdo se nevystřílel, tak útek někam do ciziny, no. Jo. A tyhle ty chlapci, kteří přišli po nich, tak to jsou chytrý, vystudovaný, erudovaný. A ty se nestřílej, ty se dohodnou. Ty se dohodnou. Hmm. Čili v tomhle ohledu se to uklidnilo. Přesně tak. Pokročili jsme už. Jo, že už se nestřílíme. Že už to má takovou civilizovanější formu. A co si myslíte, že by bylo klíčový udělat teďko? Budou, tady jsou volby, oni všichni slibují. Co myslíte vy, že by bylo potřeba? Jako v politice? Ne, v policii. V policii udělat? No nechat jí na pokoji, to je to nejlepší, co... Jo. No jasně. Tak v té policii... Pracuje tisíce lidí, takže vždycky se tam najde někdo chytrý a pracovitý. Čili nakonec... Necháte bejt, necháte na pokoji. No čili... To stačí. Já říkám, nic víc. Co mají to heslo pomáhat a chránit, že to myslí na nás. My jsme jim pomáhali a chránili je. No. No. Skoro tak, jo? Skoro tak. Prosím vás, čili pomáhejme jim a chraňme je. No a když jste teďko v té poradenské firmě, vy jste dokonce chránili Zemana, nebo chráníte ještě Zemana, prezidenta? Ne. Ale za začátku jste ho chránili nějak. No, to je pravda. Pomáhali s ochranou. Mm. Bylo to těžké ho ochraňovat? Bylo, no. Tak když mu dáte dobře popelník, tak tam vydrží, ne? Co? Bylo, tak on, ne, s tím zdravím, asi s tím úrazem svým, co měl ty nohy, tak to nebylo jednoduché, bylo vidět v televizi, že? A co na malém spadnu, no tak musí trénit dál pochal. Jo takhle. Bylo to přes zimu, klouzalo to. Jo, tak to já myslel jinou ochranu, aby ho nenapad nebo nezastřel. Vy myslíte ochranu Zemana před Zemanem? Ne. Hynek Vlas. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na shledanou buď tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima. Teď vám můžu soukromně prozradit, proč jsem to nemohl přečíst, protože se to nepřipojí na internet, prosím. A já jsem si to nechal, tu webovou stránku, kterou jsem si smazal, ne tak jsem to odevřel. A když jsem klik, že chci zpátky, tak on začal dělat loading. Loading. Prostě jsem se už nepřipojil. Ne, nebudu nic hledat už. No. Jsem uražený sám na sebe.